Ne, už ho vysadil. Už ho ztratil. Problém, cara, ferrata. Problema pe calea ferrata. Aprobare. Nevím, co. Jde na nebaj ubor všude. Jakože mašiny po kolejích hnou? No, tak my pojedeme tam. Tak jo. OK, tam. Tam je Baja Borša, je tam? Baja Borša. Tam. Vyšel. OK, tam. Vyšel. Zece, 20. Zece, 20. Pepo, 20. Sorry, sorry. Ciao. Yeah.